Dámy a pánové, naším dalším hostem je Adéla Elbel. Večer, Adélo, dáte si s náma skleničku? Ano, me too. Me too. Měli bychom říct, že Adéla byla naším hostem před pár lety jako jedna z dvojice Čokovoko, kdy tady jste vystupovali s kolegyní a od té doby jste se trošku osamostatnili, takže kromě Čokovoko děláte každá na Čoko druhý oko. Tak, já si s váma připiju. Dámy taky si s váma připijou, my jsme tady všichni kamarádi, že jo? Oni jak jsou takový... Asi vám bude nutit masku. Tak holky! Kačeny, na zdraví, jedem! Tak. Adélo, a vy teď děláte ty stand-upy takovou tu... My tady máme z toho nějaký fotky, ty si když tak ukážem. Tam děláte takový výstup, ženy poměrně razantní, bych řekl, že jo? Nevím. Tady z toho máme fotky. Ne, tak já jsem se díval na nějaký ideální partner, nebo ideální muž, nebo něco. Je to takový docela od podlahy od vás? Od Přemka, no. Takový zemitý, že jo? Zemitý, no, jako já. Jako jste vy. Ale přitom jsem koukal, vy umíte holandsky, nebo překládáte z holandštiny, že jo? A prosím vás, z holandštiny, co to znamená? To je jako... Z vlámštiny nebo valonštiny, nebo jak ne, to je? Ne, valonština je francouzština, vlámština a nizozemština, tak jo. Obojí, no. A vy to umíte? No, jako jo, no. Jsem chodila do školy, se učila. No ne, ale vy teda překládáte z holandštiny. Mm-hmm. A kromě toho máte teda ještě tady to stand-up vystoupení. To si píšete sama. No, ano. Ale to takový... To je inspirovaný tím holandském moc, ne, co? Holandském? Ježíš, proč? Jezdíte do Holandska, když jako jezdím, jo. Ale taky jezdím i jinam. A, jo. Holandském to inspirovaný, myslím, že vůbec není. Není. Vůbec mě to nenapadlo. Možná můžu udělat výstup inspirovaný holandském, ale zase to bude o Češích, no. No, jak a co to... vás teda, tak co, o čem to děláte nejradši? My to tady nemůžeme si pouštět, když tak ne, pak to... si můžeme udělat kousek. Velká škoda. Pak můžete udělat kousek ukázku na konci. Můžu, no. Jo. Takovýho vašeho stand-upu. Budete hodnej. Jo? Nevím. Můžu ráda, no. Je, tak se domluvíme sen. Takhle, jo? Že na konci toho rozhovoru dáte takovou malou ukázku vašeho stand-upu. Pochopila jsem to. No. Ano. Udělám. Když poznám konec rozhovoru, udělám. No to poznáte jednoduše, protože já vám řeknu, že skončil. No, ale to je jedna z vašich knížek, vyvolala velkou pozornost. To byla nějaká ta pohádka. Ano, přeložila jsem gay pohádky. Gay pohádky. A Václav Klaus mladší se vyjádřil, že tak, ale přesto si myslím, že je to dobrý nápad. No to je dobrý nápad. A co je špatný na gay pohádka? No, za mě dobrý, jo, pardon. Je. Za mě dobrý, jinak bych to neudělala, že jo? No. No. Šišmarja, to je nějak to nezavděčím pozadu. Všem, že? No ne, ale tak dneska už je to v obráceně, gay už je standard a hetero je trošku... Já to taky už nepřekládám už, tak ne, mám pocit, že už je odpracován. Když jsem měla naopak udělat něco o hetero chlapech, to je jako vzpomínka už. Mm. Nikdo nenapsal nic dobrýho. No ne, ale tak to byste mohla sama, že jo? To by se mohlo jmenovat vzpomínky, nebo zapomenutí, nebo kde jste, nebo takovýho něco. To je pryč, že jo, všecko, no. To všechno odnes čas, no. No, člověk, aby se vůbec jako styděl. To je pár takových kategorií, to je něco jako kuřák, to je podobný, že? To je prase, smraďoch, šmejt, jako ještě zdržuje a tak. A když je kuřák, heterosexuál, tak když ho umlátíte, tak se vám nic nestane už. Já vím. Protože ekologicky jste jednala správně. Z hlediska genderovýho naprosto v pořádku, kolik oni pozabíjeli lidí, hajzlové, jo. Takže jako... Jestli měl slipy, úplně výborný. A jestli měl slipy. To, co si o tom myslíte, o tomhletom, že se na to Karolína ptala třeba? No... Dáváte tomu nějaký význam?
Jakože se na to ptala Karolina? Ne, nebo... to u muže, když... Jako slipy nebo trenky? Ne vůbec, jako... Jako dávám. Jo. Já neznám moc lidí, co nosí slipy. Teda mužů, že? Jako neznám, no. Jak slipy? Jako, víte, co to je, ne? No vím, no. No, no tak jako by... Viděla jste tenhle pořad někdy před? Že byste to. Věděla, že já slipy vím, co jsou. Jo, že má, no, jo. Ale takhle, vy znáte především lidi, kteří nosí co? Jako muže, co nosí především trenky, znám, no. Trenky. Neznám slipaře moc. Nemám ve svém okolí slipaře. A teďko nebo to, čemu vy všemu říkáte slipy? Já pořád tomu samýmu, jo. Já no. Teda... Hmm. No, jsou slipy, pak jsou boxerky. No, ale to jsou trenky. No tomu říkáte vy trenky. Jo, v mém pojetí života jsou to trenky. Ale my co to jako jemně členíme? Dobře, tak plavkového typu s výkrojem a považuji za plavkového slipy. Plavkového typu. No tak takový ty, jakože... Jsou adamky takový to, co se nosilo za války, jak... Jste vlastně nahá, to je takový futrál na přirození. Čím, když se dneska objeví, tak vás zavřou. Ne, to se prodává, to je ten oteplouk. Takhle. To se prodává? No, na všech těch mimi bazarech ten pletený oteplouch, ne? Cože to je? Oteplouch, vy jste to nevěděli. Oteplouch? No. Tomu se říká no, oteplouch. Tak aby bylo teplo, tak je to třeba z pleteného nějakého materiálu, vlna, nevím. A tak se to nasadí, že? A zaváže. A je teplo. Myslím vás, máte ještě nějaký takový výrobek, o kterém jsem neslyšel? Oteplouch jsem v životě ani neslyšel. Ještě ani jsou takové ty sukinky rozvíjející pánevní dno a ženství. Ty se jmenují pizetky. To taky neznáte. A to se začíná mít dost, ale... Co, jdete hrát pasiánc? Ne, jdu na ten oteplouch se podívat, jestli to existuje. To není možný, že existuje oteplouch a já o něm neslyšel. Znáš oteplouch? To jsi snad znáš. Představila jsem si to. Tak no slovensky to bude jinak. Oteplouch. Oteplouch určitě. Oteplouch, anebo... Ale u nás se to vyjáže takto okolo krku. U vás. Tak to je ostrej národ, že? No dejte si, holky, dejte si. Dejte si zatím, než to najdu, bychom mohli vyvolat povstání, no. O teplou. To ženské bylo čo? Pizetky, dvě z. A to hele, jsou takové tady... odporné sukinky, které právě rozvíjí tu frndu. Mm. Jako to... Nemám používat slovo frnda. My jsme tady ohromně takový korektní pořad. Mm-hmm. Ale... tak vy máte bublím. Pravdu, Adélo? Ano. Tady je o teplou háčkovaný podle Marcelky. A prodávají to v mým bazaru. No. No a tak, že bychom se, Adélo, dohodli, že byste tu dělala malou ukázku z toho vašeho stand-upu? Jo, no. Jo, já vám tady podržím víno, vy uděláte tu ukázku a pak nám Adéla zaspívá. Uděláme si, děvčata, takový kulturní program tady. Bude to tu jako na táboře. Chcete uvést nějak? No, prosím. Dobře. Dámy a pánové, dalším naším vystupujícím ve stand-upech je Adéla Elbel. Děkuju. Já jsem jenom, to není nic jako velkého, já jsem jenom chtěla říct, jak už jste zaznamenali, jak jsem se rozešla, jo. Takže nevím, jak to je u vás, pokud tady je někdo single, nebo asi jo, že jo, statisticky rozhodně. Tak jo, i reálně. A tak... Já jsem prostě zaznamenala, že okamžitě, když se žena rozejde, tak si toho všimne messenger, jo? Což já teďka nemyslím toho cyklistu, co vozí balíky, ale tu aplikaci ve vašich telefonech, pokud máte chytré. A mně začaly chodit jako zprávy, jo? Od úplně cizích lidí, ale taky to, že mi chodí, já nevím, ahoj, půjdeš na kafe a tak, to nemyslím, ale chodí mi třeba otázky, jako kolik je ti let. Na což se mi velmi osvědčilo říct pravdu, jo. Jakože to už nikdy neodpověděli, jo. Prostě nikdy. Ale teďka mi přišla zpráva od úplně cizího člověka, kterýho jsem neznala, což je vlastně definice cizí. A to jsem vůbec nevěděla, jak mám jako odpovědět, jo. Protože on mi napsal, lásko, miluju tě, plomiň. A teď já jako, aha. Plomiň. Plomiň. Jakože, myslí to vážně, nebo si chce zamldat, jo, jakože. Tak to bylo ono. Adéla Elbel!
Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady divadla Archa nebo u televizních obrazovek. Mějte se krásně a teďko Adéla Vinceová. Jsem chtěl říct totiž Vinceová. A to zní tak zahraničně, dobře. No, Vinceová je takový jako CZO. Dobré, jako chcete. No, ale já vím, že se má říká Vinceová, tak Adéla Vinceová. Prosím. Šedej farby. Všetky ženy od teraz sú pre nás už len Barbie. Vychýlil sa deň na tichú nočnú runway. Franky dokonale dospieval svoju slávnu My Way. Prichýlil sa deň tvoje božské paže, všetky naše omily rýchlo naspäť zažeň. Nachýlil sa deň do predposlednej fázy, drze ráno čierny imič už nám trochu kazí. Ešte stále teba ticho dýcha stará známa dáma. Nachýlil sa deň a znova drsno svitá. Noc je definitívne dopytá. Už pochovali noc a deň si to odpíká. Nám na oči nespadne nočná optika. Ešte stále trvá tá malá nočná múra. Vidím už len celkom blisto. Okuliare stratili by. Stojím stále pri tom istom. Láska o dvoch neznám. Už len celkom blízko.